Jak to bude? Desátá, devátá minuta utkání, hosté střídají, hřiště opustil hráč číslo 6, Martin Škoda, a nahradil ho hráč s číslem 17, Jan Valeš. Thank you.
62. minuta utkání, domácí střelili branku a branku střelil hráč s číslem 13. Jaroslav Jaroš, ta utkání je 3-1. Thank you.
Ruky! Utkání domácí střídají hřiště opouští hráč číslem 7 Martin Žiga a nahrazuje ho hráč číslem 9 Jaroslav Čermák. Utkání hosté střídají, hřiště opouští hráč číslem 3 Pavel Sedláček a nahrazuje ho hráč s číslem 12 Tomáš Pácalt. Zubní Alfo, a jak to bylo ještě? Alfo. A ještě bylo druhý střídání. Zubní, pak můžeš běhat. A dále pak hosté ještě střídal jednou a hřiště opustil hráč s číslem 12 Jiří Hádl a nahradil ho hráč číslem 2 Tomáš Voráček. Tak,
75. minuta utkání, domácí střídají, hřiště opouští hráči Sven 17, Tomáš Mucha. Výborně. A nahradí ho hráč s číslem 9, Jaroslav Čermák. Pardon, samozřejmě, hráč číslem 2, Jiří Pouč. Aby se snadivil. Ještě jednou to ukáž. 15, 11, jo. 11, 15, 11, 11, 15. Žádný offside, nebo on si chce taky mávnout, prej. Jinak tam ty svý konspirační teorie toho, co nás kročí. On si chce mávnout, kdo zkuřit kročí. Hraj!
80. minuta utkání, hosté střídají, hřiště opouští hráč číslem 15 Erik Berger a nahradí ho hráč číslem 11 Ondřej Ressler. Třetí minuta utkání, hosté střelili branku a branku střelil hráč s číslem 18 Marek Panenka, stav utkání 3-2. Wow.
se střídal. Pomalení, jo, Felix! Jusko, nebylo všech. No, kdyby mě svítilo slunce, tak bych vám... 86. minuta utkání. Domácí střelili branku a branku střelil hráč číslem 10. Marek Jandík. Stav utkání 4-2. Mě nebylo vidět za tím drnem, Jusko. Komeří mě neviděl. Vidět tě nebylo, ale slyšet jo. Vidět tě nebylo vidět tenkrát. Ale slyšet tě bylo. Odhaj má. Ale v kameře je. Jo, kamera. Jo, když jsem se jenal štaplu a repliku, je tak vidíš. Slunce zapadlo. Jo.
90. minuta utkání, domáci střelili branku a branku střelil hráč s číslem 6, Felix Avukus, na utkání 5-2. Buru je tady! Buru je tady! Jutko, Buro, je tady, skuči, a tam fanděj. Buru je tady, diváci ti to vyspívali. Bože, padá komín, chlapi, pozor, ne, stojí. Jožka, myslím, že padá komín, čoče, to už málo, už dala jiné oči, babička dala nějaké divné vůbec. Ne, on byl... Výborně, Joši! Karve, to nebylo od toho... Skončili nám mistrovské utkání mezi Spartak Police Radmetu a SK Česká Skalice, ve kterém naši borci vyhráli 5-2. Oběma mužstvům děkujeme za předem výkon. Děkujeme i pánem rozhodčím, ale hlavně děkujeme vám, divákům, za to, že jste přišli a za to, že jste pozbuzovali. Příští týden, 23. září, naše mužstvo zajíždí na hřiště MFK Trutnov B. Začátek utkání je v 16.30 a odjezd autobusu je v 15 hodin, takže fanoušci, nezapomeňte, příští týden je odjezd 15 hodin. No a na domácím hřišti vás přivítáme 30. září, pardon, 7. října, kdy tady na našem hřišti přivítáme tým MFK Nové Město nad Metují. Takže ještě jednou vám děkujeme a těšíme se s vámi někdy, nebo vlastně příště, nashledanou. Anda!